Ve videu předvedu, jak vypracovat toto zadání na organizaci fotografií pomocí programu XnView. Takže výběr fotografií provedeme takto. Spustíme program XnView. Tak v něm si otevřeme tu složku, kterou potřebujeme zpracovávat. Takže já už jsem si ji tady připravil. A budu vybírat fotky, které mám označené nápisem vybrat. Takže fotky rozkliknu, přejdu do režimu celé obrazovky, full screen, a pomocí šipek do strany budu listovat tím adresářem, a když narazím na fotku, která je označena tímto rámečkem, tak stisknu klávesovou zkratku Ctrl a číslo 5, čímž fotografii označím jako výbornou a potom s ním můžu dále pracovat. Takže takhle projdu celou tu složku, mačkám šipky do strany, tady mám další fotku k vybrání, takže zmáčknu zase Ctrl 5. Pokud si to rozmyslím, spletu se, tak to můžu zrušit, to hodnocení, klávesovou zkratkou Ctrl a klávesa 0. Takže tady nahoře vidíme, jestli je ta fotografie označená nebo ne tímhletím hodnocením. Tak jedu dále, mačkám šipku doprava. Vybrat, takže dám zase Ctrl 5. A tady další s panem Váchou. Další. A tak dále. Takže takovýmhle stylem můžu rychle vybrat fotografie, které chci dále zpracovávat. Tak, to stačí, zbytek už pochopíte určitě. Klávesou Escape ukončím celoobrazovkový režim. Můžu tady zavřít tento prohlížecí režim a jsem zpátky v průzkumníku. A teď si pomocí tady toho filtru vyberu fotografie s hodnocením 5. To udělám takto. Takže tady mám nějaký počet fotografií vybraných. Teďko si je označím. Kopíruji si je do schránky stisknutím Ctrl C, klávesové zkratky. Filtr zruším a podívám se, jak to bylo v tom zadání. Skopírovat do této složky vybrané vysoké rozlišení. Takže si vytvořím novou složku. A ty označené fotografie tam vložím. Tak, dále budu provádět přejmenování fotografií podle této masky, takže jdu na to. Označím fotografie, pravé tlačítko, dávkové přejmenování, použiju šablonu jména, stisknu na OK a napíšu pomlčka a teď tam vložím ten křížek. Musím dát tři vedle sebe, který reprezentuje tu číselnou hodnotu. Vidíte, že se čísla řadí vzestupně, takže dám OK a fotografie jsou přejmenované. Jdeme na další úkol. Takže otočit a barevně upravit podle pokynů. Takže otevřu fotografii. Tak oříznutí zatím přeskočím. Jedu dál. Tak tady mám pootočit. Je tady vidět na té fotografii, že ta linie je poněkud nakloněná. Takže si dám obrázek. Otočit. A teďko teda vyberu příslušné otočení. Tady je potřeba si zaškrtnout všechny tyhle ty zaškrtávadla. Musím vždycky chvilku počkat, samozřejmě. A podle té mřížky se tady snažím fotografii zarovnat. Tak, už je to lepší. Tak. OK. Uložím Ctrl-S a můžu potočím kolečka myši jet na další fotografii. Tady jenom ořez zase. Tady máme jenom ořez. Tady máme zasvětlit. Tak si dám obrázek. Přizpůsobit, zvýraznit barvy. A můžu například pomocí té tlačítka posuvníku expozice můžu fotografii zesvětlit, ale jsou i další možnosti. Například tady pomocí gamma korekce
ale to je na... To záleží na charakteru konkrétní fotografie. Takže zesvětlím, potvrdím, uložím klávesovou zkratkou Ctrl-S. Tak. Tak, teď se dám do ořezávání fotografií, protože už jsem udělal požadované úpravy. Tak, tady je důležité si nastavit stejný poměr stran výběru, protože tady je vidět, že ten výběr se nechá upravovat libovolně, což ale nevypadá moc dobře, když potom každá fotografie má jiný poměr stran, takže si dáme změnit. Nastavit poměr výběru podle obrázku a jedu. Tak a teď můžu použít klávesovou zkratku Shift X, kterou ten obrázek oříznu. Shift X, uložím klávesovou zkratku Ctrl-S, otočím kolečkem myši na další fotografii. A jsem mám ty ořez, takže poměr stran stále drží, stisknu Shift X, uložím, otočím, tady už mám pootočeno, to je v pořádku, tady zase musím vybrat a oříznout, takže to udělám, Shift X, Ctrl S. Tak tady je pootočení, to už jsem ukazoval, tady zase ořez, tady zase oříznem. A tak dále, tak mám hotovou další úkol. Tak, teďko. Takže to už jsme ořízli se zachováním poměru stran. Dále teda máme vytvořit tady složku náhledy, která teda bude sloužit k tomu, aby tam byly fotografie se zmenšenou velikostí kvůli rychlé možnosti náhledu na webu, aby jsme zbytečně nečekali na stažení fotek s vysokým rozlišením. Takže si vytvoříme třídění vybrané. A tady si dáme složku náhledy. Tak. Je dobré si tu adresu této složky skopírovat do schránky, takže dám Ctrl-C. Vyjdu o úroveň. Vrátím se zpátky do té složky, kde mám ty vybrané a upravené fotky. A teď si je všechny označím. Stisknu pravé tlačítko, dávková konverze. Sem teda musím vložit tu cestu, kam ty fotografie chci vyexportovat, případně bych to mohl naklikat tady tudy samozřejmě. Tady je dobré v tom zachovat stejné jméno souboru a do akcí přidáme, ukážu, kde se tam vezme, takže přidat akci, obrázek, změnit velikost a tady si dáme režim. Výška, protože chceme nastavit výšku na 1024 pixelů, což je dostačující pro běžné Full HD displeje, které jsou v současné době nejrozšířenější. Takže si tady nastavím 1024 bodů. A jsem se nějak překlik, pardon. 1024 bodů, tak a to už by mělo být všechno. Takže spustíme. Tlačítko konvertovat. Se tady teď stala nějaká nemilá věc, já to zkusím s takovým destilem to uděláme, pardon. Tak já se do programu rychle vrátím. Tak a jsem tady, to je sice vysoké rozlišení, udělám to tady znova, takže to se omlouvám, takže ještě jednou, dávková konverze, nastavím tady cestu k těm fotografiím a nastavím tady režim výška, nastavím tady 1024 bodů a spustím konverzi. Tak, teď se podívám, jestli se tam skutečně fotky dostaly, ano, jsou tady. Tak a dále je mám teda přejmenovat na hokej pomlčka náhledy 01, tak to udělám, takže zase stejně jako předtím označím fotografie, dám si tady dávkové přejmenování a tady mám mít hokej pomlčka náhledy a pak teprve to číslo, takže přejmenuji. Tak gotovo a teďko složku vybrané nahrát na nějakou webovou službu, mám tím na mysli nějaký cloudový disk, takže my můžeme použít třeba
OneDrive, který tady máme ve škole, takže si vlezu do OneDriveu. Jo, teď jsem zapomněl adresu, ale stačí kliknout, stačí tam jít přes office.com, vyberu si aplikaci OneDrive. Tak tady si vytvořím někde nějakou složku, přes kterou to budu sdílet, abych si tady potom v tom nemotal. A tam tedy vložím tu složku vybrané celou. Takže vezmu její obsah, můžu klidně tady z toho programu a vložím ji. Vložím ji sem. Tak fotka by, složka by se tam měla nahrát. Tak, ale tady ještě to musím zařadit do nějaký podsložky, takže já to tady nazvu, já si ji tady vytvořím a nazvu to tady třeba OK. Foto a ty dvě složky tam do toho přesunu. Abych potom mohl celou tu složku nazdílet. Takže mám tady složku OK foto, kam už se mi uploadují fotky v plné kvalitě, které vidím, že jsou poměrně velké některé. Dále tady mám teda složku náhledy, kde mám velice malé fotky, řádově okolo 200 kB, které se velice rychle stáhnou, což se určitě bude hodit. Tak a teď teda celou složku OK foto vezmu a nastavím její sdílení. Tak úkolem bylo poslat odkaz do mailu, tak to můžu udělat takto. Za prvé tady zakážu úpravy, protože pokud chci odeslat někomu fotografie několika zákazníků, tak samozřejmě nechci, aby mi tam v nich mohli třeba onem něco smazat. A tady si odkaz skopíruji. Samozřejmě bych to mohl udělat přímo tady, jenomže to funguje pouze v rámci té naší interní sítě. To by nefungovalo pro lidi mimo naší organizaci. Takže si skopíruji odkaz a vlezu si do mailu, takže zase přes Office a vlezu do aplikace Outlook. A tady tedy bych napsal zprávu. Byl tam za úkol poslat to na můj mail. A dám tam předmět toho e-mailu. Tady mám napsaný třída příjmení. Předmět třídění, tak co jsem tam se nějak rozvášnil, takže třída, řeknu třeba 2 IT, co tam bylo dál, 2 IT, pomlčka, Švejda, předmět je ASO a název práce je třídění. Tak a do těla mailu vložím ten odkaz, a můžu e-mail odeslat. A teď, kdybych se do toho mailu podíval a otevřel ten odkaz, tak mě to odkáže sem, kde se můžu podívat, jak na ty náhledy těch fotografií. Tak na ty plné verze. Samozřejmě musí jít fungovat, nebo musí jít otevřít ten odkaz i bez přihlášení, tak to vyzkoušíme v jiném prohlížeči, kde nejsem přihlášen. A jenom tam ten odkaz vložím. A vidím, že k fotografiím se dostanu. No tak. To se nějak nezadařilo zrovna. Jo, už to funguje. Takže tady vidím, že fotografie můžu prohlížet a je tady i možnost fotografie stáhnout najednou pomocí tohohle toho tlačítka, takže jsme tím splnili ty požadavky v tom zadání. Tak to je vše.